Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z v novém videu. Já jsem úplně změnil začátek. Ahoj, vítejte opět u Pixel Piracy. To vypadá jako čínští piráti. Nebo japonští, ale má bambusovou tyč, takže jsou to hoši šikmoký. No jo, to je má velkou katar, to je jak Japonci teda. Ty bláho, no nekecej. My teda to uděláme tak, že tady zase tyhle... Clemente, blboune, hele, tady máš prachy. A jdeme na to všichni, protože tohle to si zasluhuje pozornost celé posádky. Když teda těch pirátů tam není příliš a nejsou příliš nebezpeční, ale chci vidět, jak vypadá útok kompletní naší posádky. Hrozný masakr. Těžkej. Ty bláho. Wow. Ty vole. Ach jo, dobře mi. Kapitán jde nahoru, protože jsou tam truhly. Tak. Zvířata tam necháme. A dáme si hezky plunder. 500 zlaťáků. No, to je krásný. Tady jdou hloši uklízet bobky. No, ale běžte zase zpátky dolů, kluci, jo? A tohle se teda zase odstraníme. Tak, kapitán jde sem. No, to je jedno, jedeme dál. Prostě oni se nějak... Oni si to sami nějak rozhodnou, jak se postaví. Hele! Město peklo. Třetí úroveň. Hoho! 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 No tak tedy... Tady máme dva legendární piráty. Tady máme jedno a tady máme taky jedno. No tak tady jedeme na ostrovy, no, nebo pojedeme rovno na ostrov číslo na třetí úroveň, protože ty druhý úrovně už jsou, si myslím, zbytečně slabý i na tu naši, vlastně na ty naše zelenáče, na tu naši novou posádku. Ty už přece jenom trošku vylevlovali. Jak vůbec vylevlovali, hoši? 7, 8, 9, 10, jasně, super. Můžeme jim dát teda něco, už cleaning má, bully, teda je na levelu 10. Můžeme jim dát třeba něco, jakože toilet tady mu dáme, ať nekadí tolik. Ty bláho, ten nemá skoro nic, tak mu dáme něco s bojem. Aspoň teda sniper shot mu dáme a dáme mu ten counterattack, ať se něco naučí. Je abstinent, tenhle ten. Kdo to je? Reynaldo McFarlane je abstinent. A to nemáme, to ne. Hawkeyes. Dobře, Hawkeyes se hodí. A ne, myslím si, že bych jim chtěl úplně dávat ty super skilly. Zatím. A oni zase můžou totiž kdykoliv umřít. To je ten problém. Hawkeyes. Light steps. Ne. Map awareness. Ne. Combat evasion jim dám. A Jonas má big belly. Wow. Potřebuje o 50% víc jídla než ostatní. Ty jsi teda dobrý řízek. Sniper shot. Dobře. Tak. Kdo to tady stojí? Orlando Dalaklis. Ten si tady, ty bláho, hraje na Titanic asi. A na tý přídi. No. Dobrý, že jdeme na ostrov, protože to bude chtít jídlo zase rozdat nový. A možná to bude zase chtít začít už rybařit. Protože nám to krapánek dochází. Tady jsou zase pandy jenom. Tak jdeme. Kapitán půjde pro truhlu akorát.
myslím, že na ně nemusíme útočit. Nemusíme dělat znovu stejnou chybu jako minule. A jdeme pryč. Jdeme pryč. Necháme pandy pandama. Ať si tady hezky panděj. Na tom pandím ostrůvku. A my zase jdeme dál. World map. Do města. Ale jo, proč ne? Chce se mi do města? Nechce se mi do města. Nemám, co bych dělal ve městě teďka ani, abych pravdu řekl. Piráty máme, peníze máme, jídlo máme. Zapomněl jsem si dát jídlo na palubu, já jsem blbej. Ale jdem na další ostrov, tak je to fajn. A nic vyloženě kupovat nemusíme. No, maximálně nějaký teda ty věci jako okrasný a takhle. Jo, tady už je to zase zajímavý. Tak jdeme, no. Vezmeme posádku, 5 lidí bude stačit. On to tam jde teda jako zvládat sám, jo, ten Clement. No, tak mu běžte rychle pomoct, protože to je fakt magor, teda se tam vrhne na ně. Dobrý, ale myslím, že pohoda. Myslím, že naprostá a úplná totální pohoda. A i tady tyhle ty zvládneme teda bez problému. Má totiž hodně dobrou zbraň ten Clement. Takže to nebude vůbec problém. Tak, maso z něho spadlo, super. Z toho něco spadlo, nespadlo z něho nic. Takže jdeme zpátky. Jak jsme na tom s levlama? No, vůbec netuším teda, na jakým tom levelu bychom se mohli vydat vstříc legendárnímu pirátovi. Jako koukal jsem už na nějaký... Co tady všichni dělali na té střeše? Koukal jsem teda už na nějaký obrázky, jakoby, z těch legendárních pirátů. Problém teda samozřejmě je, že to byly starý obrázky. Vzhledem tomu, že vlastně tady vychází pomalu každý týden nějaký patch, který to téměř po každý překope. Víc než je zdrávo, tak se to hodně mohlo změnit zase od té doby. Ale... Jo, zase jsem si nedal to jídlo. Ty bláho! Teď si dáme jídlo. Tak. Teď. Je jedno, že bojujeme. Hele, si biskyt si dáme. Dáme si i tady tohlensto. A dáme si nějaký ovoce, ať si vyléčí tu svoje skurvy. Půjdou za náma? No, jdou za náma, sakra. Oni jdou z... Wow, šaj! Co to bylo? Kdo po nás střílí von? Ne. To je zbytečný, proč... Zabil kraba. Proč střílíš na něj? Plýtváš koule dělový zbytečně. Dobrý, hoši. Myslím, že pohoda. Můžete jít zpátky. Kapitán to tady zvládne. Pozbírat banány, aspoň nějaký. Tady truhlu otevřít. Maso sebrat. A ještě tady tohle sto. Tak. No dobře. Ale super, vás tam ulita, spíš skořápka nějaká z toho. Tak, jídlo teda máme, ship setup, ne, world map, tak. Pojem nahoru, tak, nebo jako takhle, tady už je konec mapy, aha, ne, není, tady je konec mapy, tady až je konec mapy, tak to jo. Pojedeme skrz všechny ty ostrovy, teda tady jsme, jo, pojedeme, čtvrtý,
Čtvrtá úroveň už by mohla být lepší. Jako, co se zkušeností týče samozřejmě. To by mohlo našim nováčkům docela prospět. Dead men tell no tales. Jsme tam raz, dva, co by dup. Kolik toho tady je? Ty blávo. To je zase slabota, takže jdeme na toši. Počkej, co je tohle záč? Jo, nikdo z nás, dobrý. Už jsem se teda opravdu lekl. Může to někdo uklidit, tohle z toho? Kapitáne, kam lezete, kapitáne? Kapitán se toho nebojí. To je jako, myslím, že jsme úplně v klidu. Takže můžeme tak nějak jakože jít na ty silnější. Na ty silnější piráty, no. Jestli má cenu vůbec se tady plahočit těma slabejma. Použijeme tu slabší část posádky jako takový živej štít a ty další zkušení tady Horké a tak dále, Brian, Horké a Ike to dorazí pak. A uvidíme co, jak bude vypadat město na pátém levelu, tam jsme nebyli, ostrov na pátém levelu, tam jsme taky nebyli, ne ještě. Ale byli vlastně, už jsme tady byli na pátém levelu. Piráti level 4, dobře. Dobře. No možná bychom se mohli už vydat jako směrem dolů na toho legendárního piráta jednoho. Protože než tam doplujeme, tak já si myslím, že ty hoši už budou docela na tom dobře, ne? No, tady už jsou silnější parchanti. Tak asi pošleme všechny. A nebo pošleme... Takhle, pošleme tyhle. Nováčky necháme, ať si odpočnou, přece jenom bojujou. Bůh ví jak dlouho. Kromě dvou teda ti... Dva to. A dva nováčci se flákali v ship crew, uklízeli bobky a ještě něco tam dělali, takže tihle cti... Taková parta tady. Wow, Ajka odhodili. Dobrý. Máme tady něco. Ježíš, jsme zabili psa omylem. Druhýho. A slepici. Dobře. Tam je kudla. Co je tohle? Pistolka. Hele, na to kašle. Máme toho 3 miliony tělen z těch věcí. Jediný, o co nám asi teďka v současnou chvíli jde, jsou zkušenosti. A možná prachy. 500 zlata, super, paráda. A jedeme dál. No. A musím moc vyzkoušet pak třeba Danger Level 6. Ovšem furt mi přijde takový divný, že Danger Level 6, 7 a pak nejenom 10 000. No, tím si nejsem úplně jako jistý. A tady to je zase docela dost. Jo, my už nemáme náboje dodělat, no tak to jo. A trošku nám dochází... Ne, ještě máme jídlo. Ale oni na nás střílej. Au. Kurník, oni mají dvě děla. No jasně, mají dvě. Pojďte na ně! A všichni jdeme na ně! Celá posádka na ně půjde. Nebudou, oni na nás nejdou. Jdeme na ně my! Au, sakra!
Už to vypadalo, že někoho pošlou do vody. Na ně, na ně! Zapte je! Ježišmarja, oni střílejí. Mají granáty. Ježiš, co to je? To je masakr hroznej. Sakra, nikdo neumírá. Adrien je na tom nejhůř, dobře. Kapitán je na tom docela blbě. Kapitán je hlavně hladovej. Proč je hladovej? Proč se nenajedl před bojem? Oni dost možná mají na sobě takovýto kabum, že jo? Kterým vlastně, když je zabijete, tak oni vybuchnou, no. Tak to možná bylo ono tam. Jdeme, tady už není nic k vidění, tohle tady nechám, pro boha. Hezká lodička, protože úplně stejná, jako máme my. Ale my jsme si ji už trošku vymazlili. 616, super. No, a můžeme zase dál. Kapitán se šel najíst, teda hnedka po souboji. Tady jsou města. Ty teďka opravdu nechceme. Tak k čemu taky, no. No, ale tak můžeme si zajet. Můžeme si zajet tady ještě na piráta, tady jednoho a pak třeba do města. Uvidíme. Že bychom to zakončili třeba tenhle díl ve městě a pak zase vyrazili na jich směrem k legendárnímu pirátovi. Stejně vlastně musíme k tomu, abychom vyhráli, tak musíme porazit všechny 4 legendární piráty. Tak uvidíme. Dobře, to utočte. Já jsem zapomněl tam dát zase koule dělový. A oni už jdou na nás a už po nás pálej. Sakra, hoži, proč tam stojíte nahoře? Tak jo, jdeme na ně. Jo, on tady někdo opravoval, aha. Tak šup, než na nás zase vystřelej. Se bojím, že oni vystřelejí zrovna v momentě, kdy budou na kraji a odhodí je to do vody. Zapte. Jo. Cože? To může házet tu kouli? Co to bylo? Zabil asi spíš půlku svý posádky tím. Tak, rozbijeme tady tyhle z těch blbosti všechny. Tak, pojď to pozbírat, kapitáne. Hele, vy běžte už teda pryč asi, už nemá cenu, abyste tady oxidovali. Kapitán to pobere. Tak. Tady nahoru, tohle z toho sebereme, to ještě chci. No, nazbíráme, co půjde. A pak vlastně, než půjdeme na ty legendární piráty, tak to všechno použijeme v podstatě. můžeme chipset a misk, nemůžeme co. Kouli dělovou dát. A někdo opravuje. Tady opravuje Brian Mendel. Teda Brian je dobrý. Tady nahoře a opravuje tady tohle. To je fakt borec. to je fakt borec. Borec nad borce. Tak... ještě si dáme jednoho piráta. Nechci odejít, protože musíme dát ještě co? Plunder. A jdeme tady na tyhle ty piráty. Je tady 6 třeba někde nebo něco? Tady je 6, wow, 6 je tady. 6 je tady. A 7? Ne, 7 už tady není, dobře. Tak jdeme na tyhle piráty a pak rovnou do města. A pak rovnou končíme. Tak
Tak, a ta mrtvola mě tam trošku teda vadí. Tam furt na té palubě. Jo. No, ty bláho, tady toho zase je. Ach jo. Nejsme náhodou nějaký třeba zranění, nebo tohle nejsme dobrý. Tak jo, teď musíme počkat. A zase budou ostřelovat. Ježišmarja, kdo to schytal tady chudák, to byl Adrian. Sedm sekund, šest sekund, pět sekund, ale myslím, že už se můžeme jít připravovat. Tak, kapitán to tam schytal. Tak, a jdeme! To je zase tady Číňan a nějaký další, nějaká parta. Čo, trrr. Ne, Orlando, ne! Ne! Rychle všichni sem. Ne, Orlando. O, sakra. Mokrý. Je mokrý a cítí se nesvůj. Šabine, když se topí, ty vole. Orlando Dalaklis. Ach jo. Dobrý, no, tak zabili nám Orlanda. Ale to začíná být trošku nebezpečný, protože nás takhle vlastně takhle nás můžou zabít, no, to je to přesně, čeho jsem se obával, no. No, obával jsem se trošku něčeho jiného, ale je to podobný. Výsledek je prostě, že mi umřel pirát. Jediný štěstí je, že umřel teda novej pirát, ale taky to není zrovna dobrý, protože už byl, ale tady ještě něco, a na to kašlu, že už byl poměrně vylevlovaný, no, to je... Ach jo, tak jsme přišli o piráta, no. Pojďte dolů, hoši, pojďte se najíst, tady máme jídlo, pojďte se najíst a pojďte zapít Orlanda. Jako nečekal jsem, no, že by to všichni přežili, ten trénink. Ale že zrovna Orlando? S tím jsem opravdu nepočítal. Koukám, že Brian to může opravovat úplně kdekoliv. No. No jo, no, tak jsme zase o jednoho přišli. Jednoho jsme přišli, ale zbytek je... Ale items, super, to potřebujeme. Zbytek si myslím je na tom docela dobře. Co rozhodně bude potřeba, tak je rozdat plavání a rozhodně to bude potřeba třeba pro kapitána a takhle. Máme swimming nebo někde něco takového. Kolikrát to máme swimming. Třikrát máme swimming, tak to rozdáme naší posádce tady zkušený Horkemu. Nemá swimming, nemá. A Aikovi. Taky nemá swimming. Tak. No, a to bude pro tentokrát všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z pirátského Pixel Piracy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.